No, πάει. Την άκουγε να φωτιάξει. Τι ω. Να βγουν τα ραγκό τα βράσκη. Τα ραγκό να φωτιάξει. Τι ω. Λοτέδα. Σε κετσάνι, γε. Αρώ. Řekni dědo. No, ahoj. Já mi takový táta. A jo, no, promiň, no. Teď kouká na dědy, tak mu nemůžu říct, řekni táta. To řekl Bet Damian první. A on to řekl. Tak to by zaskočilo. Chtěl slyšet táta. A to je úžasná ta sekvence kamera, to se rovnou. To máme nahraný. To jak Marek jde, malý že tady říká, že řekni táta. A tak dlouho nic a Marek říkám, tak asi nic a on to jenom. Táta. Jo, tak vlastně úplně vyvalený. Že? Hmm,